Koně poprvé nosili kožené a kovové podkovy kolem roku 500 našeho letopočtu, aby jim chránili kopyta před opotřebením a poškozením. Tomu, kdo podkovy vyrábí a nasazuje koním, se říká podkovář. Dnes jsou vyrobené nejčastěji z oceli, hliníku nebo plastu. Pojďme se tedy podívat na to, jak se vyrábí. Koňské kopyto má tvrdou vnější stranu, podobně jako nehet na prstu. Tato stěna je ale o mnoho silnější. K ní kovář přiková žárem a olověnými hřebíky podkovu. Kůň nic necítí, protože hřebíky nezasahují citlivou tkáň uvnitř. Koně dostávají nové podkovy každých 5 týdnů. Podkovář při výměně vždy upiluje pilníkem přerostlé asi 10 mm konce kopyta. Podkovář si změří obvod kopyta, odměřenou délku přenese na ocelovou tyč a požadovanou délku z ní odřízne rotační rozbrušovačkou. Ocel je nejvhodnějším materiálem, protože je levná a odolná. Pak tyč zahřívá, až je její střed rozžhavený do běla. Kartáčem odstraní nečistoty a pak tyč ponoří do vody, aby ji ochladil. Kladivem sklepává konce tyče směrem ke středu, tím rozšíří a zesílí střední část podkovy, která se nejrychleji opotřebovává, protože přední část kopyta dopadá na zem nejdříve a nejtvrději. Poté, co tyč znovu rozžhaví, ji dále tvaruje, tentokrát však bez ochlazování. Když se vyrábí větší podkova, musí ji kovat 2 podkováři, aby ji stačili vytvarovat ještě dokud je horká a poddajná. S pomocí obkročného měřidla podkovář odměří, kde budou 2 otvory pro upevňovací hřeby. Pak tyč znovu zahřeje. Přiloží k ní zaostřený vysekávací nástroj, do kterého druhý podkovář tluče kladivem. Hřeby tak nebudou vyčnívat, protože se ukryjí v takto vytvořené spáře. Spára se také zaplní špínou, díky které nebudou podkovy koni podkluzovat. Podkováři zaoblí ostré hrany podkovy, aby se o ně zvíře nepořezalo, když si lehne. Otvory pro hřeby připraví zaražením tohoto nástroje do drážek. Pro vlastní vytvoření otvoru pak použijí další nástroj. Prorazí jej skrz podkovu do otvoru v kovadlině. Dále opakuje podkovář stejný postup na druhé straně podkovy. Výroba jednoho páru podkov trvá 2 podkovářům asi 15 minut. Jeden podkovář zahřívá první podkovu, zatímco druhý ková druhou. Podobně jako kopyta, mají i přední a zadní podkovy rozdílný tvar. Přední pár je kulatější, zadní více oválný, protože zadní kopyta se postupně přizpůsobila, aby se při tahu zarývala do země. Podkováři také srazí okraje obou zakřivených částí podkov tak, aby vznikly zvýšené boky, které pomáhají při nasazování podkovy na kopyto. Pro větší pracovní plemena koní, jako je například Clydesdaleské, ohýbají podkováři konce podkov směrem dolů, aby noha mohla zabírat větší silou. Pro 900-kilogramového koně je běžné, že tahá 2násobek své váhy. Nyní je na řadě vlastní podkování. Po zahřátí podkovy, tentokrát ovšem na nižší teplotu, ji podkovář použije pro rozstavení vnější části kopyta. Tím na něm vytvoří otisk, který může později pomoci upevnit podkovu správně na kopyto. Své první podkovy dostávají koně zhruba ve 3 letech věku, když začínají pracovat nebo soutěžit. Pak podkovář dokončí tvarování podkovy pilníkem, kterým upraví okraje tak, aby byly pro koně co nejbezpečnější. Nakonec vyleští podkovu drátěným kartáčem. Hotová podkova může měřit podle velikosti kopyta od 7 do 25 cm. Při nasazování podkovy podkovář nejdříve očistí kopyto od nečistot a odstraní z něj ostré hrany. Přiloží podkovu a pak jemně zatluče po každé straně nejméně 3 hřeby. Hřeby jsou dlouhé asi 5 cm, jsou vyrobené z olova, což je kov, který se snadno ohýbá. A přesně to s nimi podkovář udělá, když jimi prorazí bok kopyta. Zkrátí konce a přečnívající část zahne. Další nástroje pak použije pro vydlabání malých zářezů, do kterých zahrnuté konce zarazí. Tím usnadní následné vyrovnání hřebu a sejmutí podkovy, až přijde čas. Také kopyto poklepe kladivem proti šabloně a tím na něm podkovu usadí. Nakonec kopyto opiluje a kůň je připraven vyrazit. U obuvi pro koně jde výhradně o funkci, nikoliv o módu, takže ať už máte poníka nebo hřebce, ujistěte se, že mu podkova na noze sedí.